Piráty čeká předposlední domácí utkání základní části. Jistí vítězové dlouhodobé soutěže v něm hostí Českobudějovický Motor, jenž bojuje o druhé místo s Třebíčí a Kladnem. Než si soupeře představíme, ohlédneme se společně s koučem Břetislavem Kopřivou a útočníkem Tomasem Sinisalem za bitovou v Šumperku, kde si Piráti připsali 31. výhru v normální hrací době a na jediný bod se přiblížili klubovému maximu z postupové sezóny 2011-2012. Piráti přitom vyrazili do hájemství Salitu pouze se třemi formacemi složenými převážně z mladých hráčů a hokejistů, kteří nedostávají tolik času na ledě. Vzhledem k jistotě prvenství v základní části si trenéři mohli vyzkoušet tyto hráče v přesilovkách i oslabeních, neboť členové prvních dvou formací k utkání s dalekým soupeřem neodcestovali. Skóre zápasu otevřeli v 10. minutě Piráti, jmenovitě David Kempf, který dorazil do sítě vyražený střelecký pokus Titova od modré čáry. Domácí ještě do přestávky vyrovnali díky využité početní výhodě. Holík nahodil od modré a před brankou se nejlépe zorientoval Marek Haas. Ve 22. minutě už Šumperk vedl. Nejprve sice domácí neproměnili velkou šanci, ale o chvíli později našel sedlák Aleše Staňka, jemuž stačilo šikovně nastavit hokejku a usměrnit puk do chontovské branky. Ještě do druhé přestávky však Piráti skóre 4 góly otočili. 34 vteřin po druhém gólu Šumperku si obránce Jakub Stehlík sjel před branku, kde si našel puk po střele Veselého a vyrovnal. V polovině utkání využil početní výhodu Martin Riegel, k němuž se dostal puk do levého kruhu po skrumáži před šumperskou brankou. Ve 35. minutě přihrával Marek Račuk zpoza branky, ale trefil jen soupeřova hráče, od něhož se puk odrazil do šumperské branky. Posledním střelcem druhé třetiny se stal Brian McGregor, kterému v situaci 2:1 nezištně přihrál Račuk. V úvodu třetího dějství snížil Patrik Moskal. Nejproduktivnější hráč Šumperku si za brankou Pirátů vzal puk, obloukem vyjel do levého kruhu a odtud překonal Hanuljaka. V závěrečných třech minutách dali konečnou podobu výsledku ještě 2 góly Pirátů. Nejprve Martin Kadlec v leže zpoza branky přihrál Marku Račukovi, který na dvakrát propasíroval puk za záda Miroslava Svobody. Poslední trefu obstaral Roman Chlouba střelou ze spojnice kruhů po přihrávce Sinisala z levého křídla. Tak do Šumperku jsme jeli s obměněnou sestavou, to jste určitě zaregistrovali všichni, ale účel byl ten, aby kluci, kteří tolik nedostávali prostor, aby dostali prostor, takže se hrálo na 3-5 a hráči udělali výborný výkon. Myslím si, že klobouk dolů, jak to utkání zvládli. České Budějovice momentálně okupují třetí příčku se ziskem 91 bodů. Na druhé Kladno ztrácí Motor jediný bod. Stejně minimální náskok mají Jihočeši na čtvrtou Třebíč. V posledních kolech se tak bude mezi těmito celky rozhodovat o co nejlepším nasazení pro play-off. Družina Petra Rosola se pyšní nejlepší ofenzivou první ligy, což se projevuje také ve statistikách. České Budějovice mají aktuálně nejlepší přesilovky v celé soutěži a v útoku nastupují dva nejproduktivnější hráči první ligy. Na čele kanadského bodování najdeme se 74 body za 32 gólů a 42 asistencí Tomáše Nouzu, jenž je zároveň druhým nejlepším střelcem soutěže. Druhé místo v produktivitě patří Josefu Strakovi. Loni ještě chomutovský hráč letos zaznamenal už 28 přesných zásahů a 45 finálních přihrávek. Jihočeši jsou v tuto chvíli také nejslušnějším týmem první ligy, neboť nasbírali jen 652 trestných minut. Největší porci 77 trestných minut má na kontě Michal Švihálek. Lepší bilanci vzájemných zápasů v letošní sezóně zatím mají Piráti. Ti sice v prvním utkání na soutoku Vltavy s Malší prohráli 2-3 v prodloužení, ale poté doma Motor rozstříleli 8-3 a následně přivezli 2 body z ledu soupeře. V zatím posledním duelu těsně před vánoční přestávkou se ve 4. minutě první i druhé třetiny prosadil Štěpán Hřebejk a Piráti vedli 2-0. Před druhou pauzou snížil Luboš Rob a 28 vteřin před koncem normální hrací doby vyrovnal Radek Prokeš. Prodloužení vítěze neurčilo, rozdílový nájezd proměnil Marek Hovorka, díky němuž získali Piráti druhý bod. Vyrovnaný a těžký souboj očekává Tomas Sinisalo i tentokrát. I think they'll come out hard.
because they're fighting for second, third, and fourth spot with Kladno and Trebić. So I think we need to be ready for that and just play our own game and not think about Budějovice that much, because I think that if we play our own game and stick to the game plan and we are disciplined, I think we're gonna win the game. Úvodní mistrovské zápasy Chomutova a Českých Budějovic se uskutečnily hned v první sezóně Severočechů v tehdejší československé nejvyšší soutěži. V sezóně 1951-1952 nejprve tým TJ Sokol Hutě Chomutov vyhrál doma 5-0, když dvakrát skórovali Otto Zimmermann s Miroslavem Klucem a jednou se trefil Josef Kluc. Na jihu Čech se Chomutovští prosadili také 5krát, ale 2 góly Josefa Kluce s Otto Zimmermannem a 1 trefa Václava Kaftana na body nestačily.